Jitse, vole. Si budu dávat tady. Tady odtud, když se... No a když půjdu tady, jak jsem já, nemůžu jít tady nahoru. Ne, já už jsem se rozhodl. Já tady. Když spadne mamut, ty vole, se celý kopec otřás. Dobrý to bylo. No, co bys chtěl, vole? Když jsi spadl dolů, vole, tak seš tady skodlenej. Ne, ty si říkal, že asi pojedu blíž. Já jsem si říkal...